Ticho! Spolužáci, je hrozně tady v té třídě. Vstaňte, ne! Dobrý den, děti. Oni neví, že musí vstávat. Oni nejsou tak, jak tak napřed takový chlapče, takže se hezky posaďte. Ne, se musí stávat, přece ne, musíte stávat. Dobrý den, děti, zdravím vás. Stě. Já jsem učitel Kubánka. No, vy se smějete, ale je to opravdu blbé jméno. Ano, máte pravdu, je to opravdu blbé jméno. Tak, chlapče, takže jdeme na to. Dáme rovnou sedání. Takže děti, když přijdu, tak se musíte postavit. Co to říká, pane učitel, prosím, já jsem říkal. Ano, ano. Ale teď se posaďte. Rovnou si to nacvičíme. Já na každou hodinu přijdu a řeknu vstyk. Vstanete. Takže si to předvedem. Vyzkoušíme si to, ano? Přicházím. Vstyk. Vstaňte, ne. Tak se mi to líbí, děti. Výborně. Můžete si sednout. Tak. Takže já vítám vás ve třídě první A. Teďka doposud jste chodili do školky a teď chodíte do opravdové veliké školy. No to jasné, že přece nejdřív se chodí do školky a potom do školy, ve školce se hraje. Ano, chlapče, posaďte se, ano. A ve škole se učí a já jsem se učil už ve školce. Budeme se učit na matematice. Posaďte se, chlapče, a nerušte mě. Jste. Budeme se učit na matematice. Dějepisu, světovým jazykům. Věcná, prosím, proč dějiny? Protože dějiny jsou velice důležité. Matematika, matematika, chemie a přírodopis a také bude. Matematika, přírodopis a chemie tam taky bude. Ale hlavně ekonomika. Ekonomika tam taky bude, chlapče, posaďte se. Posaďte se, chlapče. Přestávka a pak bude taky 15 minut. Věcná, proč pět minut a tři jedna minuta, aby se žaludek zregeneroval? No! Chlapče. Pět minut přestávky na to, aby se děti seznámili, aby se popovídali, aby se nadechali čerstvého vzduchu, pojedli také jablíčko, že jo? Yeah. Já jsem vám do toho ale nedovolil mluvit, chlapče. Yeah. Co dál? Dále. Rok má 10 měsíců. Školní teda ovšem, ano? Tak který? Školní rok má 10 měsíců, chlapče? Normálně má 12, ano. Jistě, já vám do toho mluvit nebudu. Takže děti, máte nějaké připomínky? Prosím, věcná, jedna jenom, jo? Ano. No co potřebujete, chlapečku? Kolik učitelů na jednoho žáka? Na jednoho žáka je prosím 7 učitelů. 7 je zbytečné. Já už toho mám opravdu, chlapče, ale plný zuby!